Vlka. Privítajme domáceho borca William Mladý. Poď, nenapravuj sa, toto neprepadáva. Poď, poď, poď.
rep a plavo, áno. Pred rohu, pred rohu. To je ono, každý low kick. Zadný low kick. To je ono. Tak, ujíbam. A zaboxuj, zaboxuj, začínaj ti. Nenehaj jeho. Nic. Neprepadávaj. Ano, každý tvůj netrefuje. Každý tvůj přední netrefuje. Nečekaj, preberaj to. Preberaj. Nenapravuj se, preď na zadná. Tak. A znova. A ještě raz. Dobře. To je ona. Minutka 10 bylo. Polka kola musíš. Pojď, pojď, pojď. Teraz potlačit. Zadní za ní. Zadní za ní. Zadní. Stop. Time. A napravu mu chrániš. Ne, izvina. Nevládze, pojď Vilo, pojď! Zaboxuj, pojďme! Je to konec! Začni! Je to minuta! Minutu vydržíš, to je ono! No nevrácaj mu to! Neustupuj! To je ono, neustupuj! A vyjadřilo, pojď, pojď, pojď! Pobí sa s ním! Pobí sa s ním! A pryč! Pobí, pobí sa s ním, Vilo! Cez ruky boxuj! Zaboxuj cez neho, zatlač! 30 sekúnd, 30 sekúnd, zaboxuj! Zavieri! To je ono, pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 Jiří Jurička, modrý rok, jemuka se Ostrava, ale...